obci Chuchelné byly zahájeny v areálu místního hřbitova výkopové práce pozůstatku německých vojáků, kteří se zde zúčastnili během druhé světové války ostravské operace. To byli jednak tito vojáci aktivní a pak ti, kteří byli zde uloženi nebo uzdravováni v místním lazaretu, který byl zřízený v rehabilitačním ústavu. Vše se neslo pod taktovkou Lidového spolku péče o válečné hroby Kassel, který pracuje po celé České republice. Mysl našeho spolku je v tom, že vlastně se i po těch 65 letech snažíme identifikovat podle identifikačních známek většinu padlých, který se nalézají na území České republiky. Máme už 11 hřbitovů. Na pomoci při vykopávání přizvali také techniku. Na místním hřbitově zde zůstane jenom pouze symbolický kříž, který už dnes stojí, a k tomu bude přidělen nebo přibudován symbolický hrob, pravděpodobně i s pamětní deskou, která bude obsahovat seznam zde již dříve uložených vojáků. Tento výkop přinesl mnoho zajímavých objevů, které budou převezeny na centrální hřbitov v Chebu. Úspěšnost spočívá v tom, jestli se nám podaří ty známky najít a jestli i po těch letech jsou ty známky prostě k rozluštění. Jinak na té známce je číslo vojáka, je tam jednotka, ve které sloužil, a v Německu existují velice přesné záznamy, takže vlastně i k těmto vojákům už máme jejich jména. Z Chuchelné Markéta Aníková.